karoserii vozu GTA byly ocelové plechy nahrazeny 1 mm tenkými pláty vyrobenými ze slitiny hořčíku, hliníku, manganu a zinku, nazývané Peralman. Ten nebylo možné svařovat a k ocelové kostře skeletu tedy musel být nítován, což je nejvíce patrné v úžlaví střechy. Kvůli tuhosti byl na střechu vozu použit Peralman silnější, 1,2 mm tlustý. Hmotnost se šetřila kde to jen šlo a tak i původní masivní chromované kliky nahradil pouze drobný knoflík a madlo na jeden prst. Standardně vozy GTA obouvaly disky Campagnolo o rozměru 14 palců v různých šířkách. Rozšířené verze jako tato měly kvůli obutí širších plášťů nítovaná rozšíření blatníků ze sklolaminátu. Interiér vozu byl opět maximálně spartánský. Palubní deska doznala minimum změn, dřevěné volanty od firmy Hellbore byly často nahrazovány těmi z verzí Tubolare Zagato či 33 Stradale. Palubní deska ukrývala otáčkoměr a rychloměr cejchovaný do 220, ukazatele tlaku a teploty oleje spolu s teplotou chladící kapaliny. Všechny od firmy Jaeger. Za povšimnutí stojí originální zadní lavice nutná pro homologaci vozu jako 2+2 a závodní extrémně lehké a tenké sedačky. Detail konstrukce dveřního známku ukazuje, kam až došla posedlost úsporou váhy. Za účelem úspory hmotnosti se odvrtával kov, kde to jen šlo. Ale teď už se pojďme svést. Motor je kapitola sama pro sebe. Klasická konstrukce Bialbero v tomto případě s naprosto unikátní hlavou se 2 svíčkami na válec. Originálně se osazovaly Golden Lodge 2HL s rozdělovačem s 8 výstupy pro každou svíčku. Ventilové víko, stejně jako spojkový koš, olejová vana a tělo diferenciálu bylo z lehké slitiny hořčíku nazývané Elektron. Ventily byly za účelem rychlejšího odvodu tepla duté a plněné sodíkem. Výfukové svody byly konstruovány se snahou o zachování stejné délky sběrných kanálů a celý výfuk měl vyústění pod dveřmi řidiče a byl doplněn pouze jedním tlumičem. Důvodem byla i váhová úspora. O přípravu směsi se staraly 2 dvojité karburátory Weber 45 DCOE typ 14. V roce 66 byla Autodeltou představena modifikace se sběrným kaslíkem, který doplňoval systém náporového sání, takzvané Cassoncino.